začít nahrávat. Takže čaute lidi, dneska vítám u CS videa, dneska hraju pod tím mým kamarádům na Discordu. Zdravím všichni. Snad se vám tohoto video bude líbit, rozhodně dejte like a odběr. Pokud Je to tak? Zaprvé tuhletu hru hraju poprvé, takže snad se vám tento gameplay bude líbit. Hlavně neposlouchejte. Mám jméno, tak jsem Čongu 128. Já netrefím. Já ani netrefím, protože já nemám jiný movement. Kámo, ty se moc hýbeš. Ty se hejbeš jak žába na Ale on nejde trefit, chápeš? Dopí! No, tak to se nepovedlo, škoda. Jestli to Budou kupuj si vestu, Peťo, Kevlar. Si kupuj, vlevo, první skupuj. Už mám tu vestu, jsem si koupil. Jsem si nevím, aha, Kači ho zabil. Nevím, kde je Kači. Peťo? Ty si úplně nějak laguješ, jo? Já se nevím. Ty se laguješ. Mi to ukazuje, že ty se laguješ. Tak to je serverem, to je flikem, vole. No, fliky. Já nemůžu nic dělat, že jo? Počkej ten hned. Normálně já mám 300 FPS. Já mám 290. Jo, ale já nemůžu ani běhat. Já taky ne, já ani nemůžu vystoupit. No taky ne. Já se To ti já nechápu, zabil. já ani nevím, jak jsi mě zabil takové. Já taky ne, to za to může ten fliky. Moc nestabilní Okay. internet. Jak to, že si nemůžu koupit, já protože už ho mám. Kavelová vesta, tak. Tapím. Tohoto video bude určitě 10minutové, takže snad se vám tohoto video bude líbit. Je to dobré, dámy a pánové, děkujeme. Hej, Michal, Díky. No fliky, ty gay. Zapno, konečně. Říkej, jákačko. Musí kupovat granáty se podobně nevypadá. Jajs. Vesta, kupuj. Musím vám taky koupit. Ne. Ona se nevyplatí. Dopí. Já, škoda. Pane hovno, fliky jsi mi to poslal. Kuci, já mívám 300 FPS. Nice. A to i jakože natáčím. To je, vole. Kámo, co to je závak? To se bude fakt, komu se tak lagovalo do piči. Kámo, za to můj... Papa... Víš, co je blbý, on má možná rychlý internet, ale... Nám se to laguje. No, kvůli tomu, že má PC, že jo? No. Čekej, já nemůžu jít dolů. Co to je za levovel? Když se byl levoval.
Jo, ty jsi za to byla v pohodíka. Jo, to se to? Tak já pěkně jak hlavní šapku. Nejde. Čekej, tady můžeme spojovat. Sleduju, natáčí video. A natáčím. Můžeš, ale ne, ale je to hovno. Aha, Můžeš to umět jako já? jsem nevěděl, že můžeme spojovat, jakože... Čekej, jo. Tady se nedá healovat, což je ten problém, já mám málo HP. On mě zabil přes děnu, OK. Tak to je v pohodě. Co se to stalo? Co se to stalo? Tak uťák to Čekej, no. kolik Tak že jako už mám? uťák vypíčenej, ty vole. Už mám 5 minut, kluci, už mám 5 Maria. minut. Paťo, kde seš? Už čekej, už jsem mě zabil v Ty já těch potom, ty si vždycky spadneš tam dole, nebo si pamatuju na jak se spal. No to dáš. Klači. Čekej. Tam dneska tam tady to. On má více HPček. To je jedno. Když si skupoval snajpu. Koukám tě, frke. Tak jako já jsem úplně někam jinam, já jsem s tomu jevil VM a hned se zabilo, to je taky shot. Natačko, Kilverová, Veska, Bušný granát, why not? Já jsem že tam zase ten ping. Odezva. Já ping, když já tady mám 20 ping, Paťo. Co? Já mám taky 20, 13. Co budu ty s vámi, já to musím vědět, že musím něco trénovat. Co by si mi poradil, Kači? Cože? No, Co by si mi poradil? asi svýho kapéko. Hoďka pérko. Aby si byl takzvaně svěží po ránu, aby si skočil do bod. Já už jsem byl Teď tak. mě budeš se na to ptát zajímat, já A trénovat každý den aspoň, vole. Paťo, ty zmrde, vole. Tak, klači vole. Trénovat aspoň každý den, vole, aspoň půl hoďky aim, vole. OK. Tak jo, stejně už na téhle hře mám už natrénováno. Dá nahráno 50 minut. vůbec. Jsi borec, kámo, Paťo. Já to byl Snape, ta. Hlavně, Snape. Co mi jápky jde to? On ho zabil přes tu podlahu. no a v kolo klači prostě, já nevím, co dělat. Já bych si dával bacha na... Nechal. Čekej, jak se Snape zkoušet. Čekej, Ne, kurva. čekej, já si potřebuji koupit granát. Paťo, musíš levým to házet, pravým to hází takhle málo. Musíš shiftovat, Paťo, máš nějaký úspěšný. No to už nemusíš shiftovat, už o tebe vyjívá. Po tebou, Paťo. Aha, tak já si bych už mohl ukončit tohoto video. Dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího dílu. Je to tak, nashledanou.